narozeniny, mám narozky, jej! Narozky, jo! Čas slavit. To jsou malí princi. Musíte vědět, že toto chování je u Goeši nedostojné. Pravda. Ale otec mi řekl, že jsem dost starý na to, abych zjistil své poslání a vědomosti. No, máte pravdu, bude to určitě skvělé. A tady je můj malý, Jaký syn je tenhle, má jich kurva tolik? to s vaší výsosti. Stolás, ano. Tak tady je můj mužsový chlapeček. Dobře, můj maličký. Dneska se staneš členem naší rodiny. Dobře pro tebe. Takže dneska budeme vědět, co si zač. Dobře, otče. Budeš prověřen studiem nebe, proroctví a ostatní věci, co se tam skrývají. Zábavné, že? Začneš studiem grimoáru, který ti umožní se teleportovat do světa lidí a pozorovat a studovat. Dělám proto vše, otče. Jo, a taky si povinen splodit dalšího dědice rodu Gojiše, takže gratuluji ti k násnubám. Tak synu, tohle není přece konec světa. No, možná, že. Co kdybych tě vzal do cirkusu? Děti milují cirkusy, co? Reagovala by tě to od tvýho trvalého manželství. Tady je to přeplněné jako v svém hnízdu. Co s tím dělám? Já říkám si. Dnešní noc započnou tyhle ti skurvení klauni. Připravím byli co? Doslova narozen, baby. Tada! Hele lidi, chcete vidět, jak udělám koníka? Sakra. Podívejte, koník. Teda byl to kůň, ale on si jedl moc cukru, takže mu nohy přestaly fungovat, takže mu uřízly nohy, teď je to odporný červokůň. Vidíte, on to chápe, protože koně nedávají smysl. Dobře, Blico, už dost bylo koní. Ale lidi, koukejte, tohle je banánový puding, klauní koník. Ale mně se líbil ten vtip s rozbitým koníkem. Byla to sranda. Jejich nohy fakt přestanou fungovat. Říká se tomu laminitida. Je to představení. To bylo vážně skvělé. Takže můžeme si nějak domluvit. Díky. Ohledně těch klaunů. Vy snad máte 2 syny, ne? No, můj syn je hodný kluk, jo, a můžu vám říct, no, že jo, je tak smutný, jo, a já se s tím fakt nechci srát, takže stačil by šek? Na vyzerali je velké lákadlo, ale dneska ještě nějaký další vystoupení, takže bude pěkně drahý. Ne, ten druhý. Blico? Ano. No, je to můj syn, takže kolik máte v kapse?
muchlenou 5 a extra tenkej kód. Já to stačí. To je dáno. Bezva, takže mi ho přiveďte a my pojedeme. Já jsem vanilkový puding. Jo. A já jsem červokoník. A jsem smutný. Ach jo. A proč jsi smutný, červokoníku? Protože nemám žádné nožičky. A to není špatný. Přišel jsem o ně ve válce. What? Ve velké pirátí válce. Pirátí válka? Ano, pirátí válka. Mluv dál o pirátech a zastřelím tě. Neběžel jsem moc rychle, tak mě chytli a urojezli mi nohy. Ne, žádný hryzání, to je hnus. Ne, je to husté. A banánový puding je tu, aby obtáčel červokoníka a zlepšil mu náladu. A bude pak v pohodě. A pak tam bude další hryzání. A Blica, přestaň, to je Nikdy! Klako, mám pro tebe práci. Dneska strávíš noc s princu Kojše. Fuj, proč? Kvůli prachu. Nechceš, aby si tvá rodina mohla dovolit lepší stan? Ukladni tě bohatým čurákům, na co dosáhneš. A taky mě. Já jsem dost starý. Co když mě chytnou stráže? Nechceš to proměnit na peníze? Pak mi koupit Nurofen a ostatní léky, abych byl v pohodě. Jasně, že chci tobě pomoct. Tak to musíš udělat, až soumysl letí na vlásku. Mám strach, taťko. Já nechci. Ty nevíš, co jsem tě učil. Budeš v pohodě, slibuju. Nechci. Dobře, taťko. Seznam se, synu, tvůj nový kamarád. Kamarád? No asi. Ahoj. Jsem Blico. Stala, srátě postava. Ty se mu neklaň, on se má uklidit nám, idioté. Jasně, promiň, otče. Jsem tak dobrý, táto. Tohle jsou mé knihy. A tohle je třeba o různých věcí. Třeba víš, že tě rostliny můžou slyšet? Tohle je nudný. Tohle všechno je nudný. Promiň, neměl jsem kamarády, kterým bych mohl ukázat své knihy. Víš, co by bylo zábava? Taková hra. Zahrajeme si na lovce krádeží. Jo? Ta hra se hraje tak, že prostě běžíš po baráku a hledáš nějaký poklady a pak je vyhodíš z okna. A pak je svět. Kdy vyhazí piráti něco z okna? Jop. Nevím, jestli piráti vyhazovali nějaké věci z okna. Snad neviděl piráty, jak někoho dávají poprtně. Takže budeme hrát? Jo? A vyhazují fakt věci z okna? Co, je to v nějaké tvé knize? Vlastně ano, několika. V této hře vyhodíme z okna. Protože je to sranda. To je skutku divná hra. To mají impové? Jasně, proč ne? Nevím, proč bychom nemohli. Jo? Lov začíná. Ber. Ber. Ber, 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 ber. Páni. Jo. Páni.
něco, tady. Je tajný deník? No, nějaká kniha, Nebo co? Ne, to je můj grimoár. Musím studovat nebe. Taky můžu cestovat do světa lidí. Cože? Do světa lidí. Kdo by tam chodil? No tak to je fakt kouzlo. Otec mi řekl, že to musím studovat, abych to pak lidům mohlo předat. Takový informace, jako se tam naučím. Ale nesmím to nikomu dát. Jako to by mě přetrhlo vejpůl, protože jsem jeho syn. Kdybych já byl jeho, tak já bych chodil třeba do světa lidí někam, ale můžu třeba v budoucnosti si postavit třeba svoji velkou kancelář. A nebo velký show business. Velkou kancelář? No to bude zajímavé. Jo, klidně tě tam i zaměstnám, jestli budu chtít. No, možná. No, nevím, ale klidně tě zaměstnám. To bude cirkusový biznis? To bude zajímavé. Jo, určitě bude. A jestli budeš chtít, můžu tě taky zaměstnat. Zaměstnáš mě? Ano, klidně, jestli budeš. Když byl co asi můj jediný přítel. Jediný, který ho mám. Jo, ty jeden z 2 hlavních hříšníků. Nikdo mě nemá rád. Ten nebude takový, jak si to myslíš. No, klidně tě na tu party pozvu, no, ale klidně i ne. Ale Stola se nebudu poslouchat. Telo, co to má být? Stolasy, ty víš, že mám ráda pořádání oslav. Navíc je to pravda, takže jestli budeš chtít, přijď. Ne, Stolasy v posli příšernej. Říj sám, že tam jenom sedí a leží a kouká do stropu a všechno si dělat sama. Je to trapný. Ještě, že za mě vypadlo to vejce, takže nemusím předstírat, že můžu píchat s tím vypatlaným kreténem. Jaký je to skurvený, neschopný chlap. Nemáte něco silnějšího? Máme absink, pane výsosti. Tak, mi ho přineste. Stolasy? Nechytli jsme tohohle impa, jak se snaží vkrást do vašich komnat. Dobrých kamarád? Jako vážně, to je nespokojivé. Nechte mi ho, postará se o něj osobně. Za mnou, impa. Promiň, nechtěl jsem ti přerušit tvoji jako party. Nepokouší se výmluvami. Já vím, proč jsi tady. Vážně? Jsi tu, aby se mě zmocnil, že ano? Tebe? A proč bych se vloupal do mých komnat? Mohl si zažádat o zkusku. Viděl jsem tě, mám dobrou paměť. Ano, ne.
Jo, říkal jsem si, že bych se mohl vloupat, než jít přes ten tvůj hloupej personál. Víš ty co? Ty mi říkáš, že jsi tady z nekalých důvodů. Takže se tě fakt na něco zeptám. Tak jsem se chtěl vetřít sem, no. Takže po těch 2 dekádách, co jsem tě naposledy viděl, jsi furt cirkusovým klaunem? Ne, teď zabijím lidi. Jak moc se mám bát? Jak moc se chceš bát? Ne, já nechci. Ale, Vranítko, otevři křidílka. Ne, já fakt nechci. Není to trochu horko? Mně přijde, že je to horko. Co děláš? Já si sotva pamatuju tvé jméno. Jsem Blitz. Neměl to na konci O? Jako koutský jméno. Pamatuju si, že... No, to bylo dávno. Takže mi říkej Blitz. Dobře, Blitzi, co mi to děláš? Co chceš, abych ti dělal? Blitz, ty jsi tak troufalý. Co to provádím, Blitz? Zůstaň ležet, sakra. Ty chceš být nahoře, chceš mít kontrolu. Jo, kontrolu především. No, hele, líbí se ti, když na tebe mluvím prostě. Co když uděláš třeba do půjdičku, potom do zadečku, potom do... Už přestaň konečně, je to otravný. Jak si blíž přeje? Ano, Blitz, ano. Nevíš, jak jsem po téhle slasti toužil a kolik pro mě znamená, že ten, kdo mě chce, je můj jediný přítel. Fajn, ale bude to hodně rychlý. Ach jo. Promiň, že jsem tě manžela. Co to kurva bylo z toho asi? Tohle byl zvuk našeho skurvenýho rozvodu. Co se to sakra stalo? Co je tady? Jo. Dlouho byl jsem přivázán a stárnout nechtěl bych dál. Neboj se změn, pak ztrácen jsem a vyčerpán. A sám vždy přišel zpátky jako princ pohádky se náhle pak krásný se zdál. Co mi mohli jsme mít sovětný bez lži, jsem jen hlupá, co doufal, že po mně koukáš dál. Princi jste sláb, už nejste, hon má síla mizerná. Trůn je věc, všechno je lež, to je zdroví tvojí klec. Co tu do prdele děláš? Rozjímám. Tak přestaň. Už mě nebaví poslouchat ty tvoje nabublékeci. Já čekal dlouho
A je dobré, že bereš Viu pryč, ale potom všem se pořád chodíš. Baví mě tě trápit. A proto jsi ztroskotanec a nic jiného. Já vím, co jsem. Tolik let jsem se snažil, abych byl tvůj nejlepší manžel. Ale ty říkáš, že na to furt nejsem dost dobrý, jí všechno je pro tu Viu, aby měl normální život. Ale ty se furt nesnažíš a obviňuješ mě ze všeho. Via je naše dcera. Když to posereme, tak pak je to zase v prdeli ještě víc. Uhodil bych tě, ale my víme, že bych to neudělal. Takže musíme jít spolu, ale musíš vypadnout hned. Jak to myslíš vypadnout? Jít pryč z tohohle paláce, pryč z mého života. Tímto se s tebou dám rozvést. Záleží na tom, co bude říkat naše rodina. A ty mě takhle zvíháš šiku? Jedno, co si naše rodina bude myslet. Hlavně, že budeš ode mě pryč. A nebudu poslouchat ty tvoje keci a lži zasraný. Jak myslíš? Stejně nemám chuť zůstat s tím vypatleným kreténem, jako seš ty. Takže odcházím, ale Viu nebudeš mít ty. Jasně.